Takže čau čau lidi, tady je zase Rajče.cz a vítám vás u prvního dílu ze nové série ze hry World of Warcraft. Datelisky to Cataclysm a můžeme začít. Udělal jsem si Worgena druida, takže budeme hrát za druida. A hned jsme si dali první quest. Doufám, že ta hudba není moc nahlas, nebo nevím, jestli ho vůbec slyšíte. Tak, splníme první quest. Tak, mám pokud s tímhle chlápkem. A už po nás jde jeden nepřítel. Tak ho slyšíme. Takhle hezky. Je mrtvej. A ještě jsem si za něco zapomněl. Nastavit, to ne, to jsem nechtěl. Chtěl jsem controls a autolu jsem si chtěl zapnout. A ty mě vážně už začínáš otravovat, takže tě vyřídíme. Tak. Let's play z Minecraftu budu, ale normálně ze single asi ne, protože single tak komplikace. Teď tohle ještě tak zavíme, kdyby jsme šli tudy, tak by po nás šel. Tak ještě jedna rána a máme ho. Tak a jdeme odezat úkol. Tak, tady je nějaká řada rekrutů. Tak, dáme další úkol. Tak, máme, jo, ten úkol už znám, už jsem hrál už za toho. Už jsem jednou hrál za tady, za Worgena. A to jsem si udělal Rogunu, ale pak se naskytly docela takové komplikace s tím, takové věci, přestalo mě to bavit, to už jsem byl myslím nějak 40 Worgen a mě už to pak přestalo bavit a už to nebylo prostě ono, proč to jde otevřít, divný, je to otevřít, z druhé strany tady je taky jedna, tak. Tenhle úkol už skoro máme. Tam ještě jedna. Tak. Jestli slyšíte pozadí moji mamku až můj sestru, tak se omlouvám. Oni jsou docela dost slyšet. Já toho vyřídím. Ale vyšlo jsem to, protože oni na ně zautočili dřív. Tak. Musím najít ještě tu poslední bedu. Já jsem tady. Jo. Tady. Dobře. Teď musím zabít 6 tady těch Worgenů, nechápu proč mám zabít Worgen, když to moje vlastní rasa, ale když je mám zabít, tak je budu zabít, no. Když musím. Už mi přišli pomoct, pane. Tak. Tamhle jsou... Dva, ne, tam je další. To si taky podáme. No, dobře, už mám zabít 4, což je docela ještě málo. Co to bylo za bug? Už není bug, mě se strojilo nějak to. Tak, zabijeme další. Zabili jsme ho opět dokrát na 2 rany, ne na 3. To taky zabijeme. Tak. Zabijeme asi na 3, no. Tak. Tady jsem, tady mám, tady prostě už znám celý dobu, že? Ale do bitky se mi zrovna teďka nechce, protože musím tak spít sám. No, vlastně to ani v té grupě nebaví. Tak. Tady máme dalšího, prostě, který mě taky začal otravovat, takže mu se mu pomstíme. Máme otravovat. Tak. Takže mám jeden úkol další hotový, ale já si vždycky dám miliardy úkolů a pak je zaraz splňuju. Tohle zase se shodnuli na jedno, co jsem to chtěl. Jo, tam ten quest jsem chtěl udělat, ještě zjistit, kde je ten první. Ten první je někde tady. Tak jdeme počkat. Jo, to je tam. Ta jednička, jo.
tam v těch krocích. Tak splní už tady ty. Však ty úkoly, co mám splnit. Tak. Tak. Tady nějaký quest. Ne, to je ten, co měli. Tak. Ještě jedno. Ještě jedno quest máme splnit. Tak. A jinak ohlední už jsme třetí level, to je dobré. Máme si to, to si taky dáme. Těším na 10. level. Budeme moci talenty a ty achievementy. Tak, počkej, co jsem to teď chtěl? Jo, tady tyhle. Tady s těma se má, s třema tady těma dle se mám pokecat. Takže vidíme dalšího, tady, dalšího druida. Dalšího druida tady má stejnou hůlku. To je další druid, ale my teď hledáme. Tady další ty, který má se mnou popecat. Tady je další. Tak. A zde slyšíte v pozadí moji sestru, tak se omlouvám. Bo na vás nošu můj les po celém domě. Musí otevírat dveře všechno, takže je to hodně blbé. Do všeho mi leze a skoro vůbec nemám. Jak teď tady pořádně zažvila, to jste museli slyšet. Jestli jste vůbec slyšeli, tak jste byli hluší. Protože vážně slyšel asi každý. To jak tady zahřvala. Doufám, že je ten zvuk kvalitnější, když mám ten nový mikrofon. Tady jsme si trochu bubli s tím vlkodlakem. Tak to napravíme. Tak. Zemřel. To bychom měli, kolik máme stříbrných, docela i málo. Splníme ty dva questy. Tady vidíte, že on taky používá, teď jsem naklikl na nějakého hráče a taky používá ty stejné útoky jako já, takže je taky druid. Tam... To je taky druid. Hodně lidí si asi dává druida. Tady máme další questy. Tak, stávám si. Tady máme ještě něco splnit. Jo, takže jdeme tam. A splníme ten quest. A tam budeme mít asi už další úkoly. Jsme už trojka. V tomhle díle bych chtěl být aspoň ta desítka, no. Řadili budou to po půl hodinách. Tak. Zdej si zaseko. To je moc skvělé. Tak. A nikdo nás vůto. Ne, nikdo nás nehoní. Takový pocit, že nás nějaký ten vůtobek honí. Teď jste zase slyšeli mou sestru. Takže se omlouvám. Proto chvíli stopnu a trochu se jí zbavím. A... Splníme ten úkol. Dáme se další. Tak. Tak. Moje sestře to asi nedošlo. Že má jít pryč. Lítá tady zase po celým patře. Tak to bude trochu horší. Je tady drobný druid trainer, to se hodí. Pak je tady, jo, to je tady tenhle, ten si určitě dáme. Určitě dáme. Jo, abychom už měli další level, ty aby, nebo co to je? Ten nějak dlouho vlastně, a na 9 sekund. No co to, a jo, to je na to. Ten se hodně, docela hodně těším na ty, až budeme moci ty formy, což je od, myslím, je to od osmičky? Myslím, že v té becičku to myslím bylo od... Jo, v té becičku to bylo od toho, od 9, vůbec. Od desítky to bylo v té becičku. Ale to vlastně už není té becičko, tohle je to. Počkej. Tady máme stavku. Asi můžeme i dejerky, ale vezmeme si stavku. Nemáme za tu ranu, nemáme na ně peníze, takže nebudeme si vezmeme nic. To je taky dobré, to je taky řešení. Tak si tam vezmeme ty questy. A vůbec ten jsem questlat ani neměl, to je divný. Pane, jsem proč. Tenhle quest si zrovna nepamatuju. Co mě mám vlastně dělat, že vůbec nepamatuju. Tak. Jo, tady už máme ten quest s těma bloďákama. Ty jsou trochu zákeřnější než ti slabší. Takže vidíte prvního.
No, nejsou trochu zákeřnější, jsou hodně zákeřnější než děti. Tady u toho máme odevzdat, tak. Odevzdat, jsme to mám umí quest, jo máme. Já si jasně, že máme quest. Tak, a kam pak teď máme jít? Máme jít tam. Takže teď asi... Jo. Takže teď asi splňuje ten tady ten první quest. A jo, už to bych řekl, že je chápu. Počkat, už to nechápu. Možná už to chápu. Pořád to nechápu. Počkej, což tam mám? To je blbost. Moc jsem to nepochopil. Ten quest. Že moc vážně anglicky. Na ještě moc nejsem. Tady je Dehandra s jeho petem. Divný peti. Moudoci. To taky dobrý peti. Ale teď tady jsem to moc nepochopil. Jestli to mám někomu dát? Jo, máme to někomu dát. Těma Wounded Guard, nebo jak to říká, to máme dát. Jim. Tady další, do tom to dáme. Tak. To bychom tenhle quest měli hotovej. Tak. Jo, to bychom potřebovali ještě čtverku. Takže si jdeme asi udělat tady ten quest a splníme pak tady tenhle. Už jsme trojka. No vlastně, teď nevím, jestli jsem to už jednou říkal, že jsme trojka. Jo, to jsem už jednou říkal. Jak my doděláme tady ty questy, co teďka mám, bylo tak čtverka. Ale teď to vážně, tady je další, tady ten jeden z... Tak. Už jsme zabili jednoho. Druhýho. Se za chvíli spawne, nebo je tady. Oni tady toho už zabili. Tam je. Tak, rychle než se do něj pustilo. Když jsme z něj něco dostali. Tak. Jo, počítá se to. Ne, nepočítá se to k nám. To neplatí. On se to k nám nepočítá, to neplatí. Tak. Pardon, počkejte, tady zase... Takže jsem zpátky, omluvám se za ten hluk, ale měl jsem takovou poradu, nemám takový, já to nevím, co to bylo. Ale budeme pokračovat. A nějak zase nehraju hudba, nebo nevím, něco mám asi s sluchátkama. Ale nějak nehraje hudba, a to nevadí. Tak, to expedí není moc rychlý. To jsem měl Rogunu. Takže to bylo hodně rychle. Nějak se ale ti vorgeny nespawnou. To už tady má ani... To je co? To je Varior. No, tož mi Varior řekla. To neplatí. Tož mi Varior řekla. To neplatí. Varior mají peta. Takže já bych to tady asi ukončil a zatím ahoj. Říkal jsem si, že tohle bude jsem původěný video, ale nějak nepůjde. Teď po mně jde vorní, toho si zabijeme. To je suzlu na dva, to je úplně skvělý. Toho si zabijeme. Tohle nádherně. Oni jsou trochu silnější. Tak už jen jednu ranu. Takže taky zabijeme ještě. Tak. Myslím si, že to docela je dost nejklávesy, tak se omlouvám. Ale já vím, vlastně to není zrovna nejlepší, tak já jsem tak, hotovo. Tak. Tak. Máme dvě tašky, takže... Tady bych to asi ukončil, si mám nádherně plný, mám všechny tašky, co můžu mít. Takže zatím u dalšího videa.